Pokud se kliklo na tohle video, tak nejspíš patříš do jedné z následujících dvou skupin lidí. Pokud patříš do té první skupiny lidí, tak se upřímně chceš zbavit závislosti na pornu. Tím pádem tě vítám na tomto kanále, moje jméno je Jakub Mikeš a věnujeme se tady osobnostnímu rozvoji. Pokud patříš do té druhé skupiny lidí, která se chvástá tím, že miluje porno, tak to je tu ruku asi podat nechci. Běž si nejdřív umejt v první řadě, pak napiš ten nenávistný komentář, prosím, zvýší mi to engagement a naláká to víc lidí z té první skupiny. A potom si jdi asi moderovat ten tvůj Discord server. A vrať se sem, až budeš reálně chtít něco dělat se svým životem. V ten moment tě tady přijmu s otevřenou náručí. Nicméně, jak říkám, tohle video je pro ty z vás, kteří jste v té první skupině lidí. Konkrétně pro ty z vás, kteří se závislosti na pornu chcete zbavit už delší dobu. Dejme teda tomu, že to je tvůj případ. Dejme tomu, že už jsi viděl nějaký třeba moje starší videa nebo videa od někoho jiného a víš moc dobře, proč je porno špatný, víš moc dobře, jaký techniky člověk může využít k tomu, aby se té závislosti zbavil, ale trvalo ti rok, 2, 3, možná 10. A seš na porno pořád závislej. Věc, kterou si upřímně myslím, že potřebuješ slyšet, je, že ten problém není v pornu, ten problém není v těch radách, který dostáváš, ten problém je upřímně v tobě. A je důležité si to přiznat, protože dokud si to nepřiznáš, tak nemáš šanci se té závislosti zbavit. Budeš akorát pořád se motat v těch starých zašlých návycích. Problémy tam jsou dva. Za prvé, ty se dostatečně té závislosti zbavit nechceš. Já ti řeknu, co jsem musel udělat já, abych se zbavil té závislosti. Já jsem musel probdít několik nocí. Jsi ochotnej být celou noc vzhůru, kvůli tomu, že jsi nadržený, kvůli tomu, že se chceš podívat na porno. Jsi ochotnej být celou noc vzhůru, vědět moc dobře, že pak třeba půjdeš do posilovny a nebudeš mít žádnou energii, budeš vědět moc dobře, že celý tvůj následující den bude stát za píču, jenom kvůli tomu, aby ses na to porno nepodíval. Jsi ochotnej tohle podstoupit. Jsi ochotnej ležet 8 hodin v posteli, jenom aby ses nepodíval na porno. Stravit 8 hodin jenom tím, že se snažíš nemyslet na porno, snažíš se spát. Jsi ochotnej tohle udělat. Jsi tohle ochotnej udělat 2x, 3x po sobě. Jsi schopnej tohle dělat měsíc. Chceš se té závislosti tak moc bavit. Pokud ne, možná to je tvůj problém. Tvůj další problém je, že sledování porna je součástí tvý identity. Ty máš identitu někoho, kdo je závislý na pornu, sleduje porno, kdo je kumr, masturbátor, ale nesnášíš se za to, seš kumr, který nechce být kumrem. Ta identita pořád je, že seš kumr. S tím způsobem seš na tom ještě hůř než ty lidi z té druhé skupiny, o které jsme se bavili na začátku tohoto videa. Jo, to jsou lidi, kteří jsou závislí na pornu, mají jako identitu to, že milujou porno a jsou na to hrdí. Z krátkodobého hlediska oni na tom jsou ještě líp než ty, protože dělají to samý, akorát se za to aspoň nestydějí. Jo, z dlouhodobého hlediska je to špatně. Z dlouhodobého hlediska na tom ty budeš líp, jo, protože co se bude dít lidem, co sledují porno a jsou na to hrdí a mají to součástí své identity. Případně co se bude dít lidem, kteří nemají sledování porna jako součást své identity, ale mají to jako něco, co zkrátka dělají, je jim to docela jedno. Většinou tyhle lidi budou mít často problém si někoho najít, tak jako má většina mužů problém si někoho najít. Buď to si teda někoho nenajdou, anebo si najdou přítelkyni, ale ta se jim nebude líbit, nebo možná se jim klidně i bude líbit, ale prostě eventuálně si řeknou, no ty holky z toho porna jsou přece jenom hezčí, že budou pokračovat ve sledování toho porna. A budou pokračovat v té hypersexualitě a budou zabíhat do extrémnějších druhů pornografie, až najednou porno jim nebude stačit. Ta manželka jim nebude stačit. Co udělají v ten moment? Začnou svoji ženu, svou přítelkyni podvádět, hrozně častý. Začnou ji nenávidět, hrozně častý. Nebo začnou prostě chodit do bordelu. Nezdá se to, ale taky hrozně častý. Tady v Česku ten problém je a značnou část toho problému tvoří lidi, kteří nejsou jako my dva. A proto už jenom to, že budeš na té správné trajektorii, už jenom to, že seš někdo, kdo se snaží tohle z toho zbavit, už jenom to, že se budeš věnovat tomu, aby se z té závislosti zbavoval, tě eventuálně aspoň odradí od toho, abys jako aspoň podváděl svoji ženu, chodil do bordelu, sledoval extrémní porno. Ale to riziko tam vždycky bude, že do toho sklouzneš, jo? Proto je důležité se té závislosti na porno zbavit. Ty nemůžeš celý život prostě jenom se snažit nezbavit se závislosti na pornu, nebo snažit se zbavit závislosti na pornu. Jako, ty to musíš dokázat. Ty musíš eventuálně se dostat do té fáze, že protrpíš to, co musíš protrpět, nebo že se na to vysereš. Musíš zkrátka dobře dostatečně chtít. Musíš vědět moc dobře, co musíš všechno protrpět. Musíš třeba podobně jako já protrpět to, že probdíš několik nocí v řadě. Musíš taky být ochotný změnit svou identitu. Musíš se soustředit na to, že OK, já nejsem někdo, kdo sleduje porno a chce přestat, já jsem prostě někdo, kdo nesleduje porno. Já jsem si musel jako identitu dávat, že já jsem prostě křesťan, já jsem zásadový člověk, co porno nesleduje, já jsem křesťan, co miluje svoji přítelkyni, co být, prostě to nechtěl nikdy v životě dělat. Soustředit se na tu svou identitu, soustředit se na to, abyste se té závislosti doopravdy zbavili a v ten moment už vám nebude nic bránit. Tohle bylo video o tom, jak se zbavit závislosti na pornu.
pokud se nedokážete zbavit závislosti na pornu. Bude to chtít hodně tvrdý práce. Věřím, že se vám to povede. To je všechno, co jsem v tomhle videu chtěl říct. Poprosím vás o like, o odběr. Až mi budete dostatečně věřit, můžete se podívat i do popisku tohoto videa.